Stař Bůh. Stavím, jsem Budíš. Připraven, stavím. Co žádáš? Sbírám. Jsem připraven. Sbírám. Ano, vykonám to. Ano, budíš. Vykonám to. Stavím. Stař Bůh. Zběrám. Co žádáš? Lovím zvěř. Zběrám. Lovím zvěř. Ano. Lovím zvěř. Stař Bůh. Lovím zvěř. Lovím zvěř. Co žádáš? Lovím zvěř. Jsem Budíš. Připraven. Stavím. Zdař Bůh, štěpuj dřevo. Ano. Lovím zvěř. Co žádáš? Sbírám. Ano. Lovím zvěř. Lovím zvěř. Co žádáš? Lovím zvěř. Co žádáš? Stavím. Stař Bůh. Lovím zvěř. Žádáš. Lovím zvěř. Lovím zvěř. Ano. Lovím zvěř. Ano. Zdař Bůh. Štěpu dřevo. Jsem připraven. Zběrám. Co žádáš? Co žádáš? Lovím zvěř. Jsem připraven. Lovím zvěř. Ano. Jsem připraven. Zběrám. Stař Bůh. Ano. To. Ano. Lovím zvěř. Co žádáš? Vykonám to. Ano. Vykonám. Pravdu díš. Budíš. Lovím zvěř. Zdař Bůh. Lovím zvěř. Jsem připraven. Ano. Jsem připraven. Zdař Bůh. Stavím. Ano. Stavím. Jsem připraven. Sbírám. Jsem připravena. Zdař Bůh. Stavím. Stavím. Jsem připraven. Sbírám. Zdař Bůh. Stavím. Sbírám. Ano. Sbírám. Jsem připraven. Zběrám. Ano. Stavím. Sbírám. Stavím. Sbírám. Zdař Bůh. Sbírám. Ano, lovím zvěř. Zdař Bůh, vykonám to. Co žádáš? Stavím. Stavím. Jsem připravena. Zdař Bůh, stavím. Ano, budiš. Jsem připraven. Jsem připravena. Pravdu díš.
vykonám to. Pravdu díš. Start klub. Lovím zvěř. Jsem připraven. Dolů. Jsem připravena. Robím dolů. Zdařbu. Zbírám. Stavím. Co žádáš? To. Čepu dřevo. Ano. Zdáš ano, Bůh. Ano, jsem připravena. Dřevo. Zdáš Bůh, štěpu dřevo. Zdáš Bůh, štěpu dřevo. Jsem připravena. Zbírám. Co žádáš? Štěpu dřevo. Zdáš Bůh. Štěpu dřevo. Vykonám to. Pravdu díš. Pravdu díš. Ano. Štěpu dřevo. Žádáš? Vykonám to. Štěpu dřevo. Štěpu dřevo. Jsem připraven. Zdáš Bůh. Štěpu dřevo. Ano. Štěpu dřevo. Ano. Štěpu dřevo. Žádáš. Zbírám. Ano? Zbírám. Co žádáš? Zbírám. Zdař Bůh. Štěpu dřevo. Jsem připraven. Zbírám. Zbírám. Co žádáš? Robím v dolu. Pravdu díš. Stavím. Ano? Stavím. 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 Vykonám. Čepu dřevo. Čepu dřevo. Co žádáš? Čepu dřevo. Co žádáš? Zbírám. Čepu dřevo. Jsem připravena. Zbírám. Zdař Bůh. Čepu dřevo. Jsem připravena. Vykonám to. Čepu dřevo. Žádáš. Stavím. Ano. Budíš. Čepu dřevo. Jsem připraven. Stavím. Ano. Co žádáš? Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Ano? Co žádáš? Zbírám. Zbírám. Ano? Stavím. Jsem připravena. Stavím. Žádáš. Vykonám to. Stavím. Zdař Bůh. Čepu dřevo. Ano. Stavím. Co žádáš? Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Jsem připraven. Čepu dřevo. Čepu dřevo. Zdař Bůh.
Co nám to? Stavím. Ano. Stavím. Zdáš Bůh. Jsem připraven. Robím v dolu. Ano. Čepu dřevo. Robím v dolu. Jsem připraven. Robím v dolu. Zdáš Bůh. Robím v dolu. Jsem připraven. Stavím. Ano. Stavím. Zdáš Bůh. Stavím. Ano. Žádáš. Stavím. Ano. Stavím. Jsem připravena. Ano. Zdáš Bůh. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Co žádáš? Stavím. Stavím. Co žádáš? Budiš. Stavím. Jsem připravena. Ano. Zdáš Bůh. Robím v dolu. Štěpu dřevo. Ano. Stavím. Zdáš Bůh. Budiš. Stavím. Připravena. Ano, stavím. Zdáš Bůh. Stavím. Ano. Stavím. Co žádáš? Stavím. Zdáš Bůh. Stavím. Jsem připravena. Budiš. Stavím. Zdáš Bůh. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Stavím. Co žádáš? Stavím. Ano. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Zdáš Bůh. Stavím. Ano. Vykonám to. Stavím. Zdáš Bůh. Stavím. Co žádáš? Stavím. Ano. Pravdu víš. Zdáš Bůh. Stavím. Ano. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Zdáš Bůh. Stavím. Co žádáš? Stavím. Co žádáš? Stavím. Zdáš Bůh. Stavím. Ano. Ano. Stavím. Ano. Stavím. Zdáš Bůh. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Ano. Stavím. Co žádáš? Stavím. Ano. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Co žádáš? Stavím. Vykonám. Zdáš Bůh. Stavím. Stavím. Robím v dolu. Yes. Co žádáš? Stavím. Jsem připravena. Stavím. Co žádáš? Stavím. Stavím.
Jsem připravena. Dobře, vím, dolů. Co žádáš? Ano, stavím. Co žádáš? Stavím dolů. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Ano, stavím. Stavím. Jsem připraven. Ano. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Ano. Stavím. Co žádáš? Ano. Stavím. Co žádáš? Vykonám to. Stavím. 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 Zdaš Bůh. Jsem připraven. Dolů. Dolů. Zdaš Bůh. Robím v dolu. Žádáš. Stavím. Zdaš Bůh. Stavím. Jsem připravena. Ano. Budiš. Stavím. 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 Co žádáš? Stavím. Zdaš Bůh. Co žádáš? Zdaš Bůh. Stavím. Opravuju. Jsem připravena. Ano, stavím. Co žádáš? Ano, ano. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Ano, vaším službám. Ano, pozor. Do zbraně. Jak ano, žádáš? Co žádáš? Jsem připraven. Ano. Stavím. Co přikazuje? Rozumím. Jak žádáš? Zdař Bůh. Stavím. Stavím. Ano. Stavím. Ano, ano, jak žádáš? Zdaš Bůh. Budiš. Stavím. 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 Ano. Robím v dolu. Stavím. Jsem vykonávena. Stavím. Stavím. Co přikazuje? Ano, rozumím. Jsem připraven. Stavím. Ano, žádáš. Do zbraně. Ano, rozumím. Bojujme. Co přikazuje? Do zbraně. Ano. Bojujme. Do zbraně. Co přikazuješ? Bojujme. Do útoku. Ano, ano, jak rozumím. Žádáš. Do zbraně. Bojujme. Do útoku. Rozumím. Ano, ano, pane. Rozumím. Rozumím. Ano, pane. Do zbraně. Jak ano, žádáš? Pane. Rozumím. Do útoku. Bojujme. Do útoku. Co žádáš? Štěpu dřevo. Dřevo. Stavím. Ano. Pravdu. Stavíš. Ano, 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 žádáš. Ano, ano, rozumím. Žádáš. Žádám to. Ano, ano, pane. Do útoku. Zdaš Bůh. Stavím. Co přikazuješ? Bojujme. Ano. Stavím. Ano. Ano, pane. Ano, pane. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Ano, rozumím. Ano, pane. Ano, pane. Rozumím. Do útoku. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, pane. Ano, rozumím. Jsem připravena. Stavím. Co žádáš? Ano, ano, rozumím. Do zbraně. Co přikazuješ? Bojujme. Do útoku. Ano. Do zbraně. Ano. Do útoku. Ano, rozumím. Žádáš. Co přikazuješ? Ano, ano, pane. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Žádáš. Co přikazuješ? Bojujme. Do útoku. Jsem připraven. Stavím. Co přikazuješ? Ano. Do zbraně. Stavím. Stavím. Ano. Stavím. Ano. Vykonám stavím. To. Stavím. Ano. Jsem připravena. Stavím. Stavbudíš. Stavím. Stavím. Ano. Ano, rozumím. Ano, zdaš Bůh. Ano, rozumím.
Stavím. Yes. Jsem připraven. Stavku, budíš. Stavím. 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 Ano. Do útoku. Ano, pane. Do zbraně. Ano. Do útoku. Do zbraně. Vykonám to. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Co přikazuješ? Zbraně. Ano. Budíš. Stavím. Vaším službám. Bojujme. Ano. Do útoku. Do zbraně. Do útoku. Bojujme. Ano, pane. Přikazuje. Jak žádám, ano, pane. Žádám. Do zbraně. Ano. Do útoku. Do zbraně. Bojujme. Do zbraně. Co přikazuje? Do útoku. Žádáš? Stavím. Ano. Jsem připraven. Ano. Žádám. Do zbraně. Žádám. Co přikazuje? Ano. Do útoku. Do zbraně. Ano. Ano, pane. Žádám. Ano. Do útoku. Co přikazuje? Bojujme. Do zbraně. Bojujme. Co přikazuje? Do zbraně. Ano. Co žádáš? Stavím. Ano, ano, pane. Bojujme. Do útoku. Co přikazuje? Bojujme. Do útoku. Ano. Do zbraně. Ano, pane. Stavím. Ano. Stavím. Ano. Vykonám to. Stavím. Vaším službám. Rozumím. Rozumím. Ano. Vaším službám. Žádám. Ano. Vaším službám. Do útoku. Ano. Vaším službám. Co přikazuje? Ano, pane. Bojujme. Jsem připravena. Jsem připravena. Co žádáš? Stavím. Jsem připraven. Zdáš bu. Ano. Bojujme. Co přikazuje? Do zbraně. Stavím. Stavím. Bojujme. Co přikazuje? Ano, vaším službám. Rozumím. Do útoku. Bojujme. Ano. Do útoku. Do zbraně. Co žádáš? Ano. Stavím. Vaším službám. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Ano, pane. Žádá. Ano. Bojujme. Co přikazuješ? Rozumím. Žádáš. Ano. Do útoku. Bojujme. Co přikazuješ? Ano, pane. Do útoku. Ano, rozumím. Žádá. Do zbraně. Co přikazuješ? Bojujme. Do zbraně. Do
útoku. Do zbraně. Ano. Zdáš bůh. Vykonám to. Stavím. Stavím. Ano. Stavím. Vaším službám. Bojujme. Co přikazuješ? Do zbraně. Do ano. Co přikazuješ? Ano, jak žádám. Ano, jak ano, žádám. Ano, pane. Ano. Ano, pan Rádář. Ano, pan Rádář. Rozumím. Rádář. Vaším službám. Jsem připraven. Stavím. Stavím. Ano, rozumím. Rádář. Ano, pan Rádář. Vaším službám. Rádář. Ano, do útoku. Vaším službám. Jsem připraven. Vykonám to. Budiš. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Ano. Do útoku. Vaším službám. Do útoku. Zdař Bůh. Ano. Ano. Čepu dřevo. Stavím. Co žádá? Ano. Vykonám. Stavím. Co přikazuješ? Do útoku. Ano, pane. Bojujme. Do útoku. Vaším službám. Rozumím. Žádáš. Ano. Ano, pane. Vaším službám. Do zbraně. Ano, pane. Vaším službám. Ano, rozumím. Do útoku. Zdař Bůh. Budíš. Stavím. Ano. Zdař Bůh. Budíš. Pravdu díš. Ano. Budíš. Stavím. Ano. Budíš. Stavím. Co přikazuješ? Co žádáš? Zdař Bůh. Pravdu díš. Stavím. Žádáš. Jsem připravena. Díš. Stavím. Vaším službám. Žádáš. Rozumím. Ano, jak žádá. Do zbraně. Co přikazuješ? Ano, rozumím, ano, pane. Rozumím. Jak žádá. Ano, pane. Jak žádáš. Vaším službám. Ano. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Do útoku. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, pane. Ano. Jak ano, pane. Ano, pane. Do útoku. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Bojujme. Vaším službám. Bojujme. Co přikazuješ? Ano, pane. Službám. Bojujme.